schválením rozpočtu na rok 2020 otevřelo zastupitelstvo v Litomyšli cestu k realizaci letošních investičních projektů. Jedním z těch méně viditelných, ale určitě zajímavých, bude další etapa revitalizace rekreačního areálu Černá hora. Na záběrech z loňského podzimu jsou vidět opravené cesty a nový mobiliář z tehdy čerstvě dokončované etapy. Letos se bude pokračovat v úpravách běžeckých tras i v instalaci laviček, přibudou odpadkové koše. Zajímavostí jistě je, že dřevěné prvky jsou z trvanlivého akátového dřeva. Lesní cesty se budou opravovat i jinde v oblastech kolem Litomyšle. Velkou litomyšlskou investicí roku 2020 je rozšíření sběrného dvora. Zájem občanů o ukládání odpadu je značný, ovšem stávající areál už delší dobu nevyhovuje logisticky a hlavně kapacitně. Tisková zpráva k tomu uvádí, že by se měla roční kapacita provozu zvýšit ze současných 1349 tun až na 2764 tun odpadu. Současně dojde k modernizaci vybavení. A my jsme našli lokalitu poblíž a v těchto prostorách by měl vzniknout zcela nový sběrný dvůr. Ten projekt představuje investici 26 milionů korun, z toho 20 milionů máme na dotaci. Měla by tady být nájezdová rampa a pak by tam měly být jednotlivé kontejnery, takže i uživatelsky to bude přívětivější než současný stav. V tomto areálu nebude jenom sběrný dvůr, ale vlastně navazujeme, protože jsme tady investovali kompostárnu, takže tím, že tady vznikne ten větší, dvakrát větší sběrný dvůr, tak vlastně tu lokalitu tady zastavíme úplně. Je to na kraji města a myslím si, že to má svoji logiku. Dalším pro Litomyšl důležitým projektem je výstavba sociálního bydlení na Zahájské ulici. Dům s 6 byty pro osoby v nouzi postaví město s pomocí dotace z integrovaného regionálního operačního programu. My jsme v dávné historii a v dávné minulosti vlastně připravovali projekt na výstavbu takzvaných startovacích bytů, to tenkrát bylo. To znamená malometrážní byty. A jak běžel čas, tak vlastně se nám to trošku posunulo a dneska stát podporuje takzvané sociální bydlení a v tomto prostoru za mnou by měl vzniknout objekt, který bude mít 6 bytových jednotek. Celá ta investice je už soutěžena za 15 milionů korun, my na to získáváme dotaci 10 milionů korun a 6 bytových jednotek, logicky je 6 nějakých rodin, ale je tam podmínka, že to jsou rodiny anebo vlastně ti nájemníci jsou v sociální nouzi, to znamená, že by měli řešit ty byty problematiku třeba občanům, kteří nemají bydlení, anebo přijdou o bydlení v soukromí a ocitnou se na ulici. Já si myslím, že těch 6 bytů je první etapa, pro Litomyšl by to snad mohlo stačit, ale uvidíme do budoucna, jestli nebudeme chystat ještě nějakou další lokalitu. V rozpočtu Litomyšle jsou na rok 2020 také opravy městského majetku. Ve spolupráci s firmou ČES se buduje nové veřejné osvětlení. Zajímavou připravovanou privátní investicí je výstavba obchodního domu v areálu Pernštín. K tomuto projektu připravujeme samostatnou reportáž.